Nazdar, kšikcáci, zdraví vás Manny u dalšího videa ze Shakes and Fidget. Tentokrát je to 8. splachování, tuším. Ano, jsem si jist, že je to 8. splachování. A doufám, že i tentokrát nám padne do třetice všeho dobrého epic, který se nám bude hodit. Každopádně tamten předtím vlastně se moc v podstatě nehodil, ale i tak byl dobrý. Tak, v podstatě, co se děje, tak to se děje to, že tady máte zakrytý itemy u A1234. Je to proto, protože na jeden item je novej a chtěl bych vám ho ukázat až v let's play, abyste měli takový překvapení. Každopádně chci vidět, co spadne z WCčka. Ale ještě předtím, než půjdeme na tuhle postavu, tak se podíváme na postavu S5, kde máme Xtrese. A hrozně moc děkuji Strouhimu za menší SMSku, kterou mi poskyt na tenhle epic, takže díky moc Strouhy. Takže si to koupíme, je to vlastně odporná pijavce, která je hodně lepší, určitě se bude hodit a doufám, že ji uvítáte do rodiny mezi Xtrese. takže hnedka nasedíme, je to super, tu pijavici už jsme jednou měli, ale potom jsme ji vlastně nějak dali myslím do podzemí, takže ji tady dáme do podzemka a dáme se hnedka na splachování. Tak do podzemka se vlastně hodí všem v podstatě, takže ho můžeme nasadit hnedka semka, protože tady epic není. 343... Jasný, tak a jo, dobré, takže se hodí sem, tohle můžeme hodit tak takhle ven prostě, tak jo, takže Xtres máme hotovej a jdeme na splachování na A1234 ze světa 8, takže jdeme na to, já vám zase pustím nějakou muziku a jdeme na rituály. Oh, epic! Epic! Do třetice všeho dobrého padl takový krásný epic, který si hnedka nasedíme, je fakt dobrý, je superový, já jsem úplně rád, že tady je ten epic jako. Ne, kecám. OK, no, tak bohužel teda do třetice všeho dobrýho nepadl epic, ale nevadí, třeba příště se zadaří líp a budeme mít větší štěstí. Každopádně na Xtrese jsme štěstí měli, takže aspoň něco. No a já doufám, že se budete dívat i na další videa. Pokud se vám video líbilo, určitě zanechte like, pokud se vám líbilo dislike, no a nějaký hezký komentář. Já se s vámi loučím a u dalšího let's play, který vyjde zítra, se mějte hezky. Čau, čau.